Zdravím všechny pasny, tady je Michal Nebudast a vítejte u dalšího dílu z mé série gameplayů na hru Binding of Isaac Rebirth. A dneska tady máme opět Losta a zase začínám tady v Curse Roomu s mrtvou kočkou, protože to je jediný způsob, jak ho dokážu hrát. Já vážně nevím, jak jinak to udělat, takže se do toho asi rovnou pustíme. Samozřejmě do Curse Roomu jsem se dostal normálně, protože jsem tam proletěl, že jo? Takže si vezmeme kočičku a vylezeme ven. A to prkený ohradu jsem se ztratil jeden život, tak to musím... Já pořád nevím... No, dobrá, tak jsme na druhé straně. Pořád nevím úplně jak to funguje, takže pokud někdo víte, tak mi to napište do komentářů, nebo možná už jste to napsali k nějakému z předešlých videí, ale jelikož jsem tohle natáčel v jednu dobu hned po sobě, tak samozřejmě, pozor na pavoučka, tak samozřejmě jsem to v tuhle chvíli ještě nevěděl, nebo to v tuhle chvíli ještě nevím. Nicméně, máme Losta, samozřejmě, máme mrtvou kočku, to znamená, že máme o něco víc šanci na přežití, než bychom měli normálně. Já vím, že lidi... Tyhle jsou nebezpeční, ten jejich velký shot speed u těch sos možná bych neměl úplně takhle riskovat, ale samozřejmě cítím se tak nějak jako trošku víc, tak modrý srdíčka nám k ničemu, trošku víc bezpečně, když mám tu mrtvou kočku a... samozřejmě, wow, tohle bude nebezpečný, tohle bude nebezpečný, opatrně, co jsem to říkal, jo, že se cítím bezpečný, my the touch je nám úplně na nic, protože samozřejmě, když se někoho dotkneme, tak ho proměníme v peníze, nebo ve zlatý hovínko, což je super, ale nám je to k ničemu, protože bychom umřeli. Video by neměla být úplně zas tak složitá, yes! To se moc často nepovede, že by u ní takhle pěkně vybouchla bomba, jak já jsem chtěla, aby u ní vybouchla. Ale když se to povede, tak to stojí za to. Zkusíme pomocí ní zabít co nejvíc těch našich nepřátel. Tak, skoč na ně, pěkně. Widow samozřejmě jeden z těch lehčích bossů, na který můžeme narazit, protože má hrozně málo životů. Ještě méně než Pin dokonce, takže to je relativně dobrý boss. Pageant Boy, tak to v obchodě v podstatě je něco, co bychom mohli v obchodě... možná nějaký zpomalovací hodinky, ty by byly dobrý, kdo jsme si v obchodě koupili. Jinak asi nic jiného. Curse of the Unknown. Nevíme, kolik máme životů, tak... To mi moc nevadí. Tady ten pokoj nesnáším. Protože samozřejmě, jak ty pavouci se pohybují, tak strašně eraticky. A řekl jsem eraticky, ne eroticky. Samozřejmě, tak je to hodně nebezpečný. Ale co jsem říkal předtím s tou kočkou, jo, že tak nějak jako když vím, že mám víc životů, tak jsem tak nějak jakože spohodlnil, co to máme Purity, tak to nám, Parasite, to nás zbaví kletby na patře, ještě nám to přidá modrý srdíčko. Parazit samozřejmě má pár dobrých synergií, já se podívám, co je v modrý skále. A samozřejmě je tam modrý srdíčko. Parazit má celkem dobrý synergie, navíc nám to přidává damage, takže tohle by nemuselo být úplně zas tak špatný. Rozhodně lepší než nějaký Pageant Boy. Nebo něco podobného. A co samozřejmě bych chtěl taky udělat je, že když už mám takhle tu Dead Cat, zkusíme ho zabít takhle fikaně, vozeď, a? No, vypadá to, že to moc nejde, ale dvakrát jsem ho trefil. Když už máme takhle tu... Tak, umři chlapče. Když už máme tu Dead Cat, tak bychom možná mohli zkusit i Boss Rush. Konečně je mrtvej, protože mám takový pocit, že za Losta, pokud nebudete mít něco naprosto ultimativního, tak Boss Rush bude hrozně obtížný. Už vůbec se k němu jako dostat tak rychle. Samozřejmě to bude záviset hodně na tom, má klíč, co dostaneme tady z toho Devil Roomu. A já pevně doufám, že tam dostanu, no tak, pevně doufám, že tam dostanu něco
užitečného. Samozřejmě. A pokud tam bude mámin nůž, tak já si ho prostě vemu. A je mi jedno, ať říká, kdo chce, co chce, snad mě už tentokrát nezabije. Tak. Fistula, ta by nemusela být tak těžká. Víte co, zkusíme... opatrně. Zkusíme na ní jít fika. Jo, tohle bylo těsný. Já nesnáším, jak Fistula už umí lítat. V původním Isaacovi neuměla přímo lítat, takže se odrážela od skal. A teďka lítá přímo na ně. Zkusíme, jak to říkal. Zkusíme to zabít postupně po pořadě. Protože samozřejmě... Mňau! Mňau? Samozřejmě čím míň objektů na té obrazovce, tím líp pro nás. To je si myslím celkem logický. Tak daleko radši bych měl tu výbušnou fistulu, protože ta se pohybuje pomalej. No, tak tady to jsou poslední čtyři. To už by mi zas tolik vadit nemuselo, akorát budu muset být co nejdál od nich. Je to jako bojovat se s pořičem v obrazovky v podstatě, když jich tam máte víc. Tak to je zajímavé, že to ještě nikdo nevymyslel, nějakou hru spořič v obrazovky, že se mu musíte vyhýbat. No to je jedno, co dostaneme za item, něco dobrýho, tak to nám moc nic nepřidá a v Devil Roomu si samozřejmě vemu úplně všechno. Samozřejmě v Book of Belial super věc, protože teďka vždycky dostaneme 100% po každý Devil Room a taky nám to přidá damage samozřejmě na pokoj, když budeme potřebovat. Takže to by vůbec nemuselo být špatný. Já z toho mám docela dobrý pocit. Taky jsme z 1/3 gapy, podívám se, co je v truhle. Půlka magnetu, to ani nechci, ještě to ke mně přitáhne nějakou bombu nebo něco podobného, ani pořádně nevím, jak tenhle trinket funguje. Polovina magnetu. Ale myslím, že to... Wow, to bylo hodně těsně. Myslím, že to vtahuje jenom některý ty pick-upy, že to nevtahuje úplně všechno. No, každopádně si to nevemu. Takže pořád bychom měli mít nějakých 7 životů, pokud se nemýlím, tohle jde relativně dobře. Co by bylo taky fajn mít za tohodle, za Losta, kromě nějakého Holy Mantle samozřejmě, tak by bylo... tak tam bojovat nebudu. Tak by bylo, co jsem to chtěl říct. Zkusíme je zabít nad propastma, aby nespawnly zbytečně pavouky. Něco jsem chtěl říct, jo, Shielded Tears, Lost Contact. Tak to se mi povedlo. To by taky mohlo být dobrý, protože co to dělá je, že... tak ten poslední se nepoved. Co to dělá je, že když vy vystřelíte slzu a trefíte nepřátelskou slzu, tak ji zničíte. A to by za Losta mohlo být taky poměrně dobrý. Tak klíčů mám dost, takže se v pohodě budu moct podívat, co je ve všech treasure roomech pravděpodobně. A naše karta je Hermit, tak se možná podíváme i do obchodu. No, tak Maggie's Bow, to je nám k ničemu, protože nám to ten život nepřidá. Ale to nevadí, tady to je taky hnus, hnusnej pokoj, ani nevím, jak umřel tam ten jeden zelený, ale umřel, takže to je dobrý. Tenhle pokoj je samozřejmě nejhorší, je ta první salva, jo? Nebo první druhá salva, kdy všichni vystřelejí na nás a po celý obrazovce je spousta výbuchů a vy nemáte pořádně kam uniknout. Tak do obchodu, zatím tam nepůjdu do obchodu, tak tady jsem rád, že můžu lítat, jinak bych pravděpodobně dostal damage, protože opravdu, pokud tam nebude stopwatch, tak samozřejmě tam není nic, co bych přímo jako chtěl. A můžeme jít rovnou na bose. Použijeme Book of Belial. Tohle bude možná složitý. Ne, já nechci umřít. Tyjo, takový těsnoty na tomhle ranu zatím. A to hrajeme jenom chvíli. Docela neuvěřitelný. Kdyby na chvilku přestal střílet ten blbej kůň, aspoň na momentík, tak by to bylo všechno daleko lepší, ale Book of Belial pomáhá. Takže už jsou skoro všichni mrtví poslední, tak tři rány, raz, dva, tři, čtyři, pět, dobrá, tak jsem to úplně nevymyslel. Koně nechci, protože Book of Belial si radši nechám. Podíváme se do Devil Roomu samozřejmě. Tam je Krampus. Tak to zkusíme ještě, nebo se na to vykašlu? Zatím se na to vykašleme. Curse of the Maze, samozřejmě. Zatím se na to vykašleme, zkusíme si nabít Book of Belial v nějakým dalším, pytle. V nějakým dalším pokoji.
A uvidíme, jo, tak vypadá to, že nabití získáme a zkusíme jít na Krampuse ještě jednou. A když tak se na něj prostě vykašlu. Já ani nevím, já normálně Krampus není zase tak složitý, ale jak mám toho Losta, jo, tak tohle by nemuselo být zas tak hrozný. Jak mám toho Losta, tak jsem celý takový roztěkaný divně a nějak jsem na něm rovnou umřel. No, stejně to za to určitě ani nebude stát. Dostaneme nějakou Krampusovu hlavu, kterou stejně. No, nevím, jestli bych ji vyměnil za Book of Belial, těžko říct, pravděpodobně asi ne. Ty Devil Roomy jsou moc cený, samozřejmě, díky tomu, že si tam v nich můžeme, ježiš, šampione, umři. Ten má životů, nebo máme opravdu malou damage. To jsem chtěl říct, jo, že Book of Belial je moc cená, protože nám dává ty Devil Roomy, což nám ve výsledku může dát spousty itemů. Tak já mi dvakrát svou Curse of the Maze pomohl. Musím říct, že ta nová animace toho se mi opravdu líbí, že aspoň hned poznáte, že vás to nateleportovalo někam jinam. Tak zkusíme ho ještě jednou. Uvidíme, co se stane. A dobrý, tak. Opatrně. Co to dělám, tyjo? To není možný. Tak pojď, já tě prostě zabiju. Krampusáku blbej. Jestli tady umřu ještě jednou, tak se budu tak nesnášet, protože to bude taková ztráta životů. A já nevím, proč jsem umřel dvakrát na ten jeho Brimstone, protože to není, jako není to žádný nepředvídatelný útok, nic takovýho. Ale prostě jsem na to umřel. Asi možná, jak tam bylo na obrazovce málo místa kvůli těm plamínkům, tak kvůli tomu a... Víte co? Kašleme na něj. Jdeme do dalšího patra. Ježiš, za tohle si budu trhat vlasy teda. Za tohle si budu opravdu trhat vlasy, protože jsem ztratil strašně. Ježiš, to byla taková blbost. Proč jsem to dělal? Proč jsem to dělal? Asi 3 životy jsem na něm ztratil. 3 životy, takže teďka máme nějaký možná 4, nebo já ne. Já to radši ani nebudu počítat. Když tak to počítejte vy. Tak a pak na konci mi napište, kolik jsem měl životů, pokud se dostanu do někam do něčeho úspěšného. I když to asi zjistím sám vlastně, když se nad tím tak zamyslím. Ale kdybych náhodou porazil Blue Baby, tak koukám, že Headless Baby odvádí docela dobrou práci. Kdybych náhodou porazil Blue Baby, což tuhle chvíli docela pochybuju, že se stane, ale kdybych ho náhodou porazil, tak počítejte, kolik jsem měl životů u něj, protože by mě to opravdu zajímalo. Tak možná. No ne. Mám na to klíč, ale samozřejmě se mi tam zbytečně nechce bojovat, protože nemám víc životů na to a nechce se mi tam nějaký další plejtvat. Tak umři. Paráda. A tohle ten pokoj taky nemám rád. Já si stoupnu nad propast. Tak jediný problém tady s tím je, že oni možná ty zelený se můžou vystřelit. Ale zatím to vypadá, že nestřílej. Tak já si tady takhle odpočinu, budu nich střílet, mezi tím se napiju a snad někdo z nich někdy umře. Tak. Kdybych za Losta neuměl lítat, tak si myslím, že to není v podstatě šance udělat. No, Ludoviko Technique. Tohle by mohlo být zajímavé. Myslím, že měli jsme shot speed z toho, to dobré. A víte, jak ten s tím parazit s tím funguje? No tak to je naprosto úžasný. Myslím, že jsme dostali shot speed z toho pinu nějakého tam, který jsme dostali. A tohle by mohlo být hodně dobrý. Co máme u ďábla? Guppy's Tail. Jeden item od Guppyho jsme. Jeden item. A bude to naprosto, naprosto úžasný. Jo. My už jsme Guppy? Cože? Guppy style? Jo, my máme vlastně Dead Cat. No. Tak já si myslím, že z tohohle naprosto hroznýho, jak to říct, fiaska u Krampuse se stala naprosto skvělá věc. Já jsem úplně zapomněl na to, že jsem měl Dead Cat samozřejmě. Ale
tohle je naprosto skvělá kombinace. Ty jo, možná, ty štít z těch much, to je naprosto super. Že bychom se dostali i na ten, na, jako ta naše slza nedá. A aspoň jsme ten pokoj vyčistili. Jestli tady to ztratím nějakou stupidní smrtí, tak za prvý mě budete nesnášet vy a za druhý se budu nesnášet. A kde seš, slzo? Já se modlím, abych to nestratil. Tak, klíč, bombacent. No, srdíčko, nepotřebujeme. Purity. A uvidíme, jestli se nám někdy bude hodit nebo ne. Tak se po mě to zabili všechny ty mouchy. Tady to by mohl být boss rush. No, uvidíme, jestli to stihneme. Co je v truhle? Lucky toe, tak já si ho vemu. Máme větší šanci, že na konci pokoje něco dostaneme. Tak a navíc ty mouchy jsou už i poměrně relativně chytrý. Když začnete na někoho útočit, tak oni do něj začnou útočit taky. A tohle ani nechci. To je, jak se to jmenuje, unidentified nebo něco podobného, kdy vás to buď to teleportuje do nějakého secret roomu nebo I am a roomu. Vezmeme si Belt of Champions, nebo Champion Belt, jak se to jmenuje, vezmeme si i klíč. Protože Champion Belt samozřejmě víc nepřátelů udělá šampiony, pozor. Ale to už, jelikož hrajeme na hard mod, tak je spousta nepřátel šampionská, ale hlavně nám to přidá damage, což je dobrý pro naše mouchy, který dávají dvojnásobek damage toho, co dáváme my. A tady máme, co to bude, nějaký girling dvojitej, nebo, nevím, těžko říct, dvojitej pí... pardon, dvojitý píp. Tak tady se ukáže, zač je toho loket. Jeden píp je mrtvej a druhý bude taky hned mrtvej. Jo, tak tohle bylo jednoduchý. Já to vidím i na Magic Mushroom. Oh yeah, tak Razor nechceme, ale Magic Mushroom je super. V podstatě jediný, co pro nás znamená, že nám to dá všechny staty nahoru a vynásobí to naší damage 1,5x. Takže budeme dávat víc damage a naše mouchy budou dávat víc damage. Tak jo, jedem. Trošku to popoženem, aby jsme si zajistili. A ne, tady nic nechci. Asi jenom kdyby tam byl nějaký item, tak bych to vzal. Aby jsme si zajistili ten. Jak se tomu nadává? Podívám se, co je v truhle. Ne, to nechci, černý sejčky jsou nám k ničemu. Aby jsme si zajistili boss rush, protože toto může být jeden z mála ranů za losta, kdy se nám podaří dokonce zabít i boss rush. Bylo by to naprosto úžasný, kdyby se to povedlo. Jako opravdu jo. Nic nám nedáš, ty jsi jeden hamižný žebrák. Okej, pozor. Pozor, pozor, co je v truhle? Máme spousta klíčů, tak se nemusíme bát. A myslím, že tam bylo bílý srdíčko, ale to pro nás samozřejmě nic neznamená. Tady ty nemám rád. A když je jich tady jenom takhle pár v tom pokoji, tak to zase tolik nevadí. Ale ty pokoje, kde jich je hrozně moc, takových těch bubáků, který se vždycky teleportují a střílejí v podstatě Monstrous Lungshot, tak co tam máme? Samozřejmě, jelikož máme Guppy Style, tak máme větší šanci, že na konci pokoje dostaneme nějakou truhlu, jak zlatou nebo šedivou, takže proto jich dostáváme tolik. A já dneska odbíhám od tématu, tam jsem se musel na chvilku koncentrovat, protože kdybych proletěl s těma mouchama kolem toho černého, tak je velká šance, že vybouchne a já samozřejmě ztratím život. Viděli jste, jak ta slza zmizela těsně přede mnou? Tak, zničíme mámu, prostě kašlem na to, jedem. A nejdřív se podíváme, co je v Devil Roomu. To nechceme. A pak půjdeme do Boss Rushe a vememe si... asi ten Concussive Shot. Jo, ten je pro nás úplně nejlepší. Protože občas naše slza úplně zmate nepřítele. Tohle, vidíte, jak se občas změní? Tohle by mohlo být opravdu dobrý. Jenom neudělat nějakou nehoráznou blbost, kterou bych si to všechno zkazil. Já budu tady nad kamenem, takhle v bezpečí. Zabiju tebe, zničím všechny mouchy. A samozřejmě nejtěžší kolo vždycky je pro mě, když je tam druhý monstro a velký gish. Pak samozřejmě je taky nepříjemný, když je tam bloat, protože vystřelí jeden ten laser a jste mrtví. Mimochodem, nesmím umřít, protože já teda nevím, jaký je čas, teďka už to nepamatuju. Ale když umřu, tak nás to vyteleportuje pryč a už se k tomu boss rushi nedostaneme. Pokud samozřejmě pořád nebude vodem. Já nevím, jak to vlastně funguje.
kdybychom tady umřeli a vyteleportovalo nás to pryč. Jestli když pořád je to po 20 minut, jestli budeme moc stále bosrašovat. No, snad to nebudeme muset zjistit. Nicméně, tohle vypadá naprosto jednoduše. Lasery jsou nejhorší na bosraši. Jak ten pokoj vysoký, tak nikdy nevíte, odkud přicházejí totiž. A proto vás můžou zabít, ani nevíte jak. Tak, Widow a Pin, pokud se nemýlim. Už je to celkem dlouho, co jsem boss rush nehrál. Divím se, že si to ještě jakž takž pamatuju. Pak tady bude ta, jo, to je Mask of Infamy a Bloat, myslím. To je ta blbá kombinace, kdy začnete si... A pozor, pozor! Jo, dobrý, nevystřelil. No jak? Vystřelil až teďka. Ono naštěstí, když oni nás nevidějí, tak po nás taky moc nestřílej, takže jsem se tam nemusel zas až tolik zmatkovat. Zabijeme smrťáka, protože nechceme kosy. A kde seš, chlapče? Jako ty mouchy nemůžou dohnat a moje slza ho taky nemůže dohnat. Sakra, jak ho zabiju. Tak, takhle ho zabijem a poslední. Fallen, žádný brimstone. Yes! D100. To je super item. Huch, Forever Alone, to není úplně nejúžasnější, ale i kdyby jsme teďka umřeli, tak mi to nebude vadit, protože máme za sebou boss rush, což je samozřejmě naprosto skvělé. Ani nevím, jestli jsem na tomhle patře šel do Treasure Roomu. Pravděpodobně jsem ho i přeskočil, co já vím. Ale máme boss rush a můžeme jít dál. Tady v těch patrech všechno dává jedno celý srdíčko damage, takže pozor. To je pro nás naprosto inkonsekvenční, samozřejmě. Protože ať dostaneme jakoukoliv damage, tak umřeme. Já se budu snažit vyhejbat velkým pokojům, ale myslím si, že... No tak, kde seš, Wallmastere? Myslím si, že nakonec... Jo, nakonec tam stejně budu muset jít. Což je nepříjemný. Ani nevím, jestli když máme parazit, jestli takový ty menší slzy, který vylítávají z té naší hlavní slzy, jestli když něco trefí, tak spolnou mouchu. Ale předpokládám, že jo, s tím, kolik jich kolem nás máme, tak asi mouchy spawnujou. Já to budu hrát trošku bezpečnějc. Jo, stoupnu si někam do rohu. Vím, že mám kolem sebe spousta much, ale... Radši použiju tu slzu z bezpečné vzdálenosti, než abych z nebezpečné vzdálenosti umřel a tenhle potenciální úspěch úplně zahodil. Tak. Jsem trošku začínám být lehounce nervózní. Jako u Isaaca moc často nervózní nejsem, ale... Dobrá, žádná smorok tam nebyla. Tuhle pilulku neznám. Odmítám pilulky. Prostě... Za lost a pilulky nebudu brát, protože by mohli všechno úplně totálně zkazit a to já nechci. Jediný, co je nebezpečný, když bude takhle blízko dveří nějaký černý šampion a oni mouchy na něj hned vletějí a zabijou ho, tak může vybouchnout u nás. Na to si ani nemůžu moc dávat žádný velký pozor, pilulku nechci, já ji tam nechám, prostě jedu, chci to mít co nejrychleji za sebou. Evil up to taky nepotřebujeme, protože černý srdce jsou úplně na nic. A samozřejmě jak jinak jdeme špatnou cestou, ale já se cítím celkem relativně bezpečně. Takže ta modrá skala nebyla, takže se toho ani moc jakože nebojím. Tady to je za normálních okolností naprosto příšerný pokoj. Ale tím, že mám spousta much, tak zase tak hrozný není a zabijeme Freda. Podíváme se, co je v našem posledním Devil Roomu. A ani nevím, co bych tam v podstatě chtěl. Shot speed a karta. Shot speed je dobrý, samozřejmě na Ludovico Tears a karta je nám k ničemu. Goathead. Tak ten přišel trošku pozdě, protože teď už si žádný Devil Room zasloužit nemůžeme, takže akorát půjdeme rovnou dál. Goathead samozřejmě nám zajistí, že v každém patře budeme mít zaručený Devil Room. A tady je pin, dokonce dva pinové. Já jsem chtěl hned z toho pokoje na začátku vylíst pryč, protože jsem si neuvědomil... Oh, yes! Cricket, protože jsem si neuvědomil, že tam je pin. Ten pokoj vypadal správnej. Teda správnej. Fuck! Prázdný. Se musím soustředit.
Dobrá, tak tenhle pokoj přeskočíme. A pokud možno, tak do něj nepůjdeme. Co to je za run naprosto blbejch smrtí? Death karta by nám v tom pokoji mohla pomoct, ale. Tak. Všechny instantně zabijem. Paráda. Dvakrát za sebou takovou hloupou chybu. To mám z toho, že pospíchám, musím se trošku sklidnit. Nicméně Cricket's Head nám opět vynásobí damage, 1,5x. Ale nejsem si úplně jistý, jestli to funguje, když už máme Magic Mushroom, nebo jestli nám to dá prostě akorát pevný damage upgrade. Myslím, že v původním Isaacovi to tak nefungovalo, že nám to v podstatě, co je v truhle, malá truhla a červený srdíčko, že vám to akorát přidalo damage, když jste měli tyhle dvě věci navíc, že už tam nebyl damage násobitel. A myslím si, že to je docela rozumný, aby to tak fungovalo i tady. Takže nám to prostě přidalo jenom nějaký damage, třeba jedna nebo něco takového. Ale i tak, dobrý item, jsem rád, že jsem ho získal. Tak, pozor. Myslím, že jsme z něj možná dostali ještě nějaký tři mouchy, ale stejně jsem to nepoznal, protože jich máme tolik. A když nad tím tak přemýšlím, nemáme jenom jeden život? Tohle nechci, nebo ne, nechci, tohle nám k ničemu. Ty jo, my možná. Já nad tím radši přemýšlet nebudu. Já to nebudu počítat, nebo zjistím, jak málo mám životů a ještě jsem zabiju někde daleko stupidnějc. I když možná nemáme. Pravděpodobně máme dva životy ještě. A tak to je v pohodě. Tak jo, máme no srdce. To je taky takovej menší milník. A snad to bude bez problému. Tak hlavně ho zabít, než začne střílet lasery, což se povedlo. A do katedrály. V tom Devil Roomu byl samozřejmě jenom vstup do Shoal. Žádný itemy tam nebyly. Curse of the Blind. Tak, to neuvidíme, co máme za itemy. Což zas tak nevadí. Tady ten pokoj nesnáším, takže si tady akorát stoupnu za skálu. A všechny zabiju. Bob's Rotten Head. Tak to nechci, ještě bych se vybouchnul sám. To víš, že jo. Samozřejmě Book of Belial v této fázi už není zas tak podstatná, ale i tak je pořád lepší než Bob's Rotten Head. Pravděpodobně. A já si pořád říkám, že jako jo, tohle je dobrý, kdybych měl spousta životů, tak je to v podstatě vyhraný run. Jenže já mám možná jenom jeden život. Takže když dostanu na Isaacovi jeden jediný damage, tak je možný, že to skončilo. A být po druhý takhle blízko a nedokončit to úspěšně, to by mě opravdu štvalo. Co je v modré skále? Small Rock? Ne. Klíč. A modrý srdíčko. Tohle by byl opravdu dobrý run, kdyby jsme nehráli za Losta. Jako opravdu, opravdu dobrý. Jako on je opravdu dobrý, i když hrajeme za Losta, jo. Ale jak to říct? Ale teď jsem nad něčím přemýšlel, úplně mi vypadla myšlenka. Jo, ale za Losta je daleko nebezpečnější. Tak, kde seš? Je to ten samej? Druhej? Jo, na druhé straně. Já budu radši stát úplně na jiné části obrazovky, než aby mě náhodou trefil nějakým blbým plamínkem. Tyhle ty naváděný, ty jsou taky naprosto příšerný. Zase na druhou stranu, pravděpodobně, když vlezeme k Isaacovi, tak ty mouchy ho zničejí během 2-3 sekund. To by mě mohlo částečně uklidnit. Uvidíme, jestli to tak bude nebo ne. Snad dokonce jdu i správnou cestou. Vypadá to, že bych možná mohl. Já ani nevím, už si nepamatuju, tam byl, myslím, že v nějakém patchi bylo, že máte limit, kolik můžete vzít much do dalšího pokoje. Ale vypadá to, že to bylo asi mířený na úplně něco jiného. Takže jich můžeme sebou tahat, kolik chceme evidentně, což je jedině dobře, už neplatí. Samozřejmě, že jdu do toho jednoho z těch dvou pokojů, který není ten, co vede k bossovi. Mám takový pocit, že teďka tohle bude už u bosse. Jo, přesně, jak jsem si to myslel. No tak, přestaň skákat. Dobrý, nic mě netrefilo. A podívám se ještě, co je v truhle. A až potom půjdeme na Isaaca. Tak, Book of Belial, mouchy budou dávat hrozný čočky, já budu dávat hrozný čočky. Snad mě nic netrefí.
Dobrá, já to říkal. Já to říkal, ale tohle ještě není ta nebezpečná část. Ale Isaac's Heart jsme si odemkli. Super, to je naprosto hrozný item mimochodem. Ale někdy ho získat musíme. Na nic. A Halo je dobrý, to nám přidá aspoň nějakou damage. Takže, Isaac za náma. Adversaries před námo. Wow, já si myslím, nejsem si úplně jistý, ale skoro bych řekl, že tenhle run si moc nezasloužím. Protože takových těsností, co jsem měl, to je naprosto neskutečný. Ale už máme zabitýho i Isaaca, takže boss rush Isaac za jeden run na Losta? Za Losta? Já si myslím, že to je docela dobrý úspěch. A já radši budu mlčet. Víte, jak jsem bojoval s tou mámou jednou, s tou máminou nohou a mlčel jsem. To nám odhalí patro. A jdeme dobře, samozřejmě. Můj instinkt mě nesklamal. Jak jsem jednou mlčel v tom fightu s máminou nohou, tak bych nejradši udělal teďka úplně to samý. Mlčel až do konce hry. Ale uděláme si trošku zajímavější. Přece jenom už nás od vítězství dělej jenom 3 pokoje. A když jsme Isaaca zabili tak rychle, tak předpokládám, že Blue Baby bychom... Ne. Ten nás mohl zabít nějakým tím náhodným útokem. Tak jo, jdeme dál. A Blue Baby, pojď. Jdeme na tebe. Hlavně se nenech trefit. Yes! Yeah! Wow. Vidíte těch much? Kolik kolem nás je? Naprosto neskutečné. No tak tohle bylo úžasný. Já nemám slov. Nemám. Buší mi srdce, kdybych vám to mohl ukázat, tak vám to ukážu, ale ukázat vám to nemůžu. No, já myslím, že nezbývá nic jiného, než si pogratulovat. A nám všem, protože to byl úspěch. Odemkli jsme si nějaký věci, samozřejmě, jak to tak bývá, ještě je budeme muset získat. A já myslím, že dobrý. Já jsem spokojený, takže nezapomeňte hodit like videu samozřejmě jako obvykle, pokud se vám líbilo. I když lajky normálně nedáváte, jako tam šoupněte, dneska si to Lost určitě zaslouží, tak mi dejte odběr, pokud chcete vidět víc videí ode mě, a vám moc děkuji, že jste se dívali. A uvidíme se příště. Mějte se.